Tento pořad ignoroval Draken. Těsně před uzávěrkou tohohle čísla jsme dostali překrásný trailer z GTA San Andreas. Po 80. letech a Vice City tu máme léta 90. a San Andreas, takovou hezkou variaci na slunečnou Kalifornii. Hlavním hrdinou bude tentokrát mladý Carl Johnson neboli CJ, kterého osud donutí ovládnout ulice státu San Andreas, které zatím patří konkurenčním gangům. Nové GTA bude po všech stránkách rozsáhlejší než jeho předchůdci. A teď nemluvíme jenom o městu, které vystřídal hned celý stát s dálničním systémem, venkovem i zastavěnými aglomeracemi. Neustále totiž budete narážet na nějakou novinku. Když se předspete hamburgery, začne CJ tloustnout. Když ovládnete určitou čtvrť, budete dostávat peníze z nelegálních obchodů. A když si třeba nasadíte kuklu, přepnete se do stealth režimu ve stylu Manhuntu. K tomu ještě přidejte návštěvy kadeřníka, vykrádání bytů, honičky, přestřelky a originální soundtrack s největšími legendami hudební scény počátku 90. let. Druhá hra, kterou si v novinkách ukážeme, je vojenská týmová akce Close Combat First to Fight. Kdo trochu vládne angličtinou, bude určitě vědět, za koho si zahrajeme. První do boje totiž chodí podle tradice námořní pěchota. Můžeme se těšit na další víceméně realistickou střílečku s velkým důrazem na týmovou spolupráci. Konec konců autoři se chlubí, že upravenou verzi využívají k tréninku opravdoví vojáci. Lepší představu si určitě uděláte z následujících krátkých postřihů. Potřebujeme toho moderátora, sakra, stežněte někdo moderátora! Kde je ten astronom nebo astronaut nebo kurňa, kde je Grigar? Tady seš, Gagarin, ne? Ne, já už tam nejdu, nechci tam, mám hlusný zuby, nikomu se nelíbím, nejdu. Nedržku, nejdu. Dobrovský chytil v Africe amébu, než mu ji najdou, musíš na plac ty. Hele, jdem, 3, 2, 1, klapka. Vítáme vás u speciální edice Level TV, ve které jsme se rozhodli vyslyšet vaše zoufalé prosby a ukázat vám, jak vlastně Level TV vzniká. Chvíli nám sice trvalo, než jsme se odhodlali pustit záběry na světlo světa, protože všemožné intriky, špína, podrazáctví, sviňárny, naschvály, tohle všechno je tady naprosto na běžném denním pořádku. A u Level TV to platí dvojnásob. Nemůžeme se tomu divit. Každý redaktor chce být na obrazovce vidět. Ale my se teď pojďme podívat, jak každý měsíc Level TV vzniká. Homosexuál. Hele, Draku, kde je uzavěrka? Před týdnem jsem ti říkal, že zítra. Ježišmarja, tu ty má být natočený Level TV. Dneska. Dneska? To si děláš kozy, ne? Nedělám. Tak jsem tě bavil, asi bychom si měli vážně pomluvit. Co tu ještě děláš? Promiň. Je práce hotová? Není. Promiň. Co tu ještě děláš? Chceš pro nás pracovat? Chci. Co tu ještě děláš? Jo, už mizím. Nastává fáze zhánění scénáristy.
Jiří Pavlovský je velmi schopný scenárista. Bohužel od té doby, co jsem vlastně seznámil s Medvědem Brtníkem, a o tom před ním prosím nemluvte, tak od té doby odchází do VESu poměrně často. Mobil nebere, e-mail tam pochopitelně nemá, kouřové signály na ty nereaguje, poštovní holuby ho nemůžou nalézt. Ostatně podívejte se sami. Dobrý den, paní Pavlovská, promiňte, že vás ruším, nejde tomu vás, váš syn jak Jiří? Do lesu? Tak díky. Ahoj Petře, promiň, že tě ruším, ale potřeboval bych mluvit s Jirkou Pavlovským, já vím, že u tebe dost často bývá. No, říkal mi, že odjel do lesu, ale nevím do jaký. Taky nevíš. Tak díky. Ty jo, toho neseženeme. To nemám vůbec potuchu, jak to natočíme. Čau, co mi nese? Čau, přišel dopis od Pavlovskýho. Od Pavlovskýho dopis, co píše, posílá scénář. No kež by to, ale ježiš. Tyhle, no. Co se zdrbíš, je? Povídej. Brum brum. Brum brum? Co tím chce říct? Ne, ale má to pokračování. Met. Met? Met? Met. No, úžasný. No, a ty co? Konec, hele, z toho žačejte. Chro, chro sex. Bum bum met, chro chro sex? Ne, podle toho Level TV nenatočíme ani omylem. Hele, pusti nám zatím nějakou hru, já tady vymyslím něco sám, jo? Okej. Tak za 5 minut. Kamerou jsme se vypravili do nedalekého Lipska na výstavu Games Convention. Bylo to logické, k našim západním sousedům se totiž sjel každý, kdo v naší galaxii něco znamená. Pravda, celebritů bylo dost, ale těch her, těch tu bylo mnohem víc. Tohle je třeba oficiální olympijská hra připojená k taneční podložce. Místo mačkání tlačítek musí hráči co nejrychleji dupat. Rozběh v pohodě, teď ještě odraz a přešlap. Na rozdíl od ECTS nebo E3 je Games Convention přístupná i pro veřejnost, a tak se vystavovatelé předháněli v tom, kdo nabídne hráčům nejzajímavější atrakce a nejhlasitější hudbu. Všude byla spousta lidí a dostat se k nějakému volnému hernímu stojanu byla nadlidská práce. Tohle je třeba Backyard Wrestling, který trochu připomíná boje o místo u počítačů v hale. Výstava se konala v Německu, a tak se kromě některých typických německých reálií naplno projevilo tažení úřadům proti násilným hrám. Každý návštěvník měl na ruce pásku, která označovala jeho věkovou skupinu. Mládeži pod 15 let nebylo přístupné snad skoro nic. Dokonce od real-timeovky s tankama je pořadatelé vyháněli. No, někdy se holky platí být starší. A co nám tu ještě chybělo? Ano, dívky, německé Hildy a Gertrudy. Ne, že by byly všechny ošklivé, ale v té hromadě hostesek jich bylo hezkých snad 5 nebo 6. A tohle už je trochu jiná krása, case molding ve své extrémní podobě. Hledali jsme i prezentace českých vývojářů, ale kromě stánku Cold War jsme nikoho neviděli. Buď to nepřijeli, nebo zůstali schovaní v zamčení kanceláří Business Centra. Tohle už je originální dvoupatrový stánek Sony. Každá hra byla představena ve svém přirozeném prostředí. Třeba fotbal uvnitř šaten, které vypadaly jako opravdové. Vývojáři ukázali novou generaci her pro iToy. Tenhle ping-pong vypadá opravdu dobře, ještě líp se hraje. Teď ještě dostat něco podobného na PC. Kdo měl na Games Convention největší stánek? No přeci Electronic Arts. V marketingu se nejspíš inspirovali divadlem v Českém Krumlově a uprostřed jedné z hal postavili otočné hlediště s kruhovou projekcí. Schválně vám teď jednu otočku zrychlíme, ať vidíte, že to bylo opravdu psycho. No a to by bylo z Lipska všechno. Jestli budete mít příští rok čas, určitě se přijeďte podívat. Třeba se s námi v té tlačenici potkáte. Obvykle nějaký scénář vymyslíme, protože máme dostatek bodů, od kterých se můžeme odpíchnout a improvizovat. V tu chvíli nastupuje na scénu právě Jirka Pavlovský. Sepíše seznam rekvizit, vymyslí lokace. No ale teď, když je Jirka v lese, tak my tady jsme v háji. Hele,
skvěle jsem to vymyslel, mám to napsané, je to bomba, je to vtipný. Jo. Takže jediné, co potřebujeme, je meč, prsten, kápě, ponorka, převlek Batmana, Adolf, paruky, George V. Bushe, jestli ho můžeš splašit, Václava Klauze, aby tam byly jako konfrontace spolu, a několik myší z laboratoře. No tak co? Upískne. Ne, to by si vážit. Ty vole, já dokážu se nakládat tak vedle senu a krávu. A všichni to ostatní vědějí. No, dobrý, dobrý. No. Já porozumím. Hele, můžeš sehnat aspoň bacha? No, tak to je kůže moc. No. Pochytání redaktorů levelu je riziková práce. Nejsou k mání a když už je náhodou zastihnete, zase mají moc práce, nebo se vymlouvají na nesmysly, jako je uzávěrka. Někteří dokonce z principu odmítají ukázat svůj obličej na kameru, což na druhou stranu občas i chápu. Ale nejhorší na nich je, že si kladou naprosto nesmyslné nároky. Potom se jako... nemluví, to tady nešiř. Mluv k věci. A tak podobně. Jak jste sami slyšeli, není to s nimi jednoduché. Hele, dům, trojka, dům, trojka. Kdy ty přišel, takže jdem do soutěže? Ty jo, ono jich je pět a přitom jsou tři, jako dům, trojka? Já jsem tři. Ne, takhle je to dům, trojka. Tři, takhle tři. Je to dům, dvojka, takhle je to dům, jednička. Hele, já jsem tuhle, jo, tam ti na to švestky odbůjře, co ty na to? To jo, švestky odbůjře a vždycky. Ty vole, hele, zdrhávám Fridy, kurník, šo moj! Tohle to je redakční práce, ty hejzla, to se nesmí, Paseď na tu židli, budeš tady čekat, dokud nebudeš hrát zlýho policajta. Proč zase zlýho, pak bych je hrál někdy taky dobrýho. Už jste mě donutili hrát agresivního blba, buznu jsem dělal, no? Já už bych jednou chtěl dělat někoho dobrýho. Ne, to nemůžeš, protože se jmenuješ Dobrovský, tak se jmenuji já, proto já mám dobrý role, rozumíš tomu? Takže teď tady seď na zadku. A počkej, až na tebe přijde řada. Rozuměl jsi mi? Rozuměl? Jo. Jo? Dobrý. No a tak je to s každým. Podívejte se třeba tady, na toho bacha. Čau Martine. Máš novou roli v Level TV a my to teď natáčíme, takže pojď s náma. Budeme natáčet venku, budeš na vzduchu. Máš tam krásnou postavu, Martine. A tak. Opravdu točíš. Před kameru. Hele, nedělej fóry, je to zbytečný a trapný. Krom toho Draken říkal, že zase nemůžeš napsat půlku levelu jako obvykle. A krom toho tenhle článek píše půlířené, ty jestli to ještě neslyšel. No, ty si děláš srandu, už se s tím píšu 2 hodiny. No vidíš, tak pojď s náma a budeš natáčet. Ale to stejně nejde, musím dělat DVDčko, CDčko, smazat pibule z webu, prostě to nejde. Hele, nekecej. Budeš natáčet, čtenáři tě chtěj. Tak pojď. Ano, ano. Pojďme se radši podívat na další hru. Jak jste si určitě všimli, jsou hlavní recenzí tohohle čísla levelu Sims 2. A protože do Prahy zavítal producent Jonathan Knight, vyslali jsme Petra Bulíře, aby mu položil několik otázek. Na prezentaci se objevil i Leoš Mareš, který měl v Sims 2 svoji postavičku, a tak jsme vyspovídali i jeho. Normálně bývá vtipnější, ale speciálně pro naše vzdělanější čtenáře odpovídal jako rozený intelektuál. No, tak se na tu taškařici pojďte podívat. Co přesně jste měl v Sims 2 na starosti? Staral jsem se hlavně o novinku v sérii Sims, věci, které jednotlivé postavy chtějí a kterých se naopak bojí. Každý sim má nějaké ambice a požadavky, které si mu musíte snažit splnit. Zároveň jsem pomáhal doladit všechna 3 předpřipravená prostředí, kde máte spoustu rodin a příběhů, do kterých můžete hned zasahovat. Already in progress so that you can jump right in and really experience the game straight away. So I've been developing those neighborhoods as well. Pracoval na Sims 2 také Will Wright? Will poslední dobou pracuje jako kreativní konzultant. Má kancelář hned vedle našeho týmu a pořád jsme ho měli po ruce, když bylo potřeba probrat, jak by mělo pokračování vypadat. Dost nám pomáhal s hratelností a s vylepšováním obsahu hry.
Druhý díl se proto hraje podobně jako jednička, ale je v něm spousta novinek. Místo sexu máte ve hře woohoo. Co vás k tomu vedlo? Chtěli jsme dostat do Sims 2 víc legrace, nejenom suše simulovat realitu. Hlavní je lidi pobavit a simové jsou přeci jenom romantické postavičky, které chtějí navazovat vztahy a mít děti. No a když už jsme tam ty vztahy dávali, tak jsme přidali trochu humoru. Tak, krátká pauzička na Tatranku a pustíme se do Leoše. Leoši, prosím tě, jak ses do těch Sims dostal? Tak já jsem dostal nabídku, která mě přišla docela zábavná, že by se moje figurka mohla objevit v celosvětově známý počítačový hře, která se jmenuje Sims. A to je, myslím, taková nabídka, která se neodmítá. Že předtím těž nikdo nic takového nenabídnul, žádný počítačový hry. A ne třeba Destruction Derby, Need for Speed, jako myslím si, že tam bys byl docela zkušený. Tak já děkuju za pěknou legraci, nicméně já samozřejmě tím, jak hraju počítačový hry, hlavně sportovní simulátory, tak mě baví to, že třeba moji oblíbení fotbalisti a hokejisti, hlavně ty fotbalisti, že jsou tam reální, že opravdu třeba Pavel Nedvěd vypadá jako Pavel Nedvěd a tak podobně. Dobře, na čem hraješ? Na konzolích, na PCčku? Na PlayStation, tak, na dvojce. Na dvojce a říkám nejoblíbenější hry takový. No tak samozřejmě FIFA, že ten fotbálek teda. Pro Evo hraješ třeba? Cože? Pro Evolution. To je něco jako druhá FIFA. Jako. Tak to nehraju. Nedělají to EA teda, jako, prostě. Vám se, jako nezaplatí ti ani korunu, bohužel. To bych řekl klidně, kdybych je to hrál, ale to ani neznám. Dobře, tak vrátíme se k těm Sims. Jak to probíhalo vlastně? No tak to je vlastně hrozně jednoduchý, protože jak říkám, ten svět funguje mimo, ta hra se vytváří úplně mimo Českou republiku. Znamená, že jsme se domluvili, podepsala se smlouva a nafotili se spousty filmů normálně jakože fotografem a z toho se potom vytvořila ta animace. To je všechno vlastně, protože ten princip, ta story té hry už je hotová, je myšlená a funguje sama o sobě, takže já jsem vlastně jenom jako do ní vstoupil. Já bych to přirovnal k tomu, že ta hra je vlastně rozjetý vlák a já jsem jenom nastoupil a obsadil jedno kupé. Že nebojíš se třeba, že tě jako jednou takový ty virtuální počítačový modely úplně vytlačí, protože my vždycky si tam pouštíme, když chceme takhle postrašit někoho Vašuta, protože Vašut říká, že je poslední reálný herec, že ta další generace herců a bavičů a zpěváků už bude jenom počítačová. Nebojíš se toho, že někdo prostě udělá nějakého lepšího, rychlejšího, hezčího Leoše Mareše? To určitě jako hezčího, hezčího, rychlejšího, lepšího udělá někdo určitě, to není takový problém, ale myslím si, že konkrétně třeba humor počítače asi generovat nebudou ještě hodně dlouho, takže by to mělo být v pohodě. Myslíš, že se jednou budou lidi na počítačových hry dívat tak, jako se třeba teďka dívají na televizi, nebo nějaký telenovely, tak místo toho se podívají na Sims, jako s kým to tam zase Mareš raní? No tak to je zajímavá úvaha, já osobně teda samozřejmě sleduju ten trend v té televizi, který směřuje k nějakým těm reality show a Sims vlastně tak trošku ten trend kopíruje v počítačových hrách, to znamená, to má jako smysl jít do tý reality show, navíc ještě se ten způsob, ta míra toho ovládání těch prvků, těch lidí ještě větší. Takže si myslím, že tam nějaký průnik, myslím, že ale v daleký budoucnosti existovat může. Ne? Kruciální součástí každé Level TV je samotný okamžik natáčení. Zde se projeví připravenost herců, pohotovost kameramana a bravura scenáristy, protože právě scenárista musí být schopný za pochodu podle potřeb měnit scénář. Takže prosím tě, Martine, tady je ta věta, kterou musíš říct, aby se lidi zasmáli, protože je to narážka na to, co říkal Radek Friedrich v posledním díle. Jo. Je to, Radek Friedrich je můj nejlepší kamarád, prostě budeš stát před tou kamerou a řekneš na kameru, Radek Friedrich je můj nejlepší kamarád. Lidi ho pochopí, zasmíl se, zkusit to. Takže mohli bysme to zkrátit, víš, trošku. Tak Radek Friedrich je kamarád. To je lepší, to je kratší, to jsou jenom 4 slova. Radek Friedrich je kamarád. Ne, nereaguješ. Prosím, tak to zkusíme ještě
Radek je kamarád, to je základní holá věta, Radek je kamarád. Ty jo, víš, jak tak na tebe koukám, možná bude nejlepší, když nic neřekneš. Už můžeš pracovat. Nicméně, vždy se podaří situaci zachránit a potřebné redaktory sehnat. Ahoj, já jsem Jean-Christophe Guillot, kreativní ředitel projektu Prince of Persia 2. Série Prince of Persia patří už 10 let mezi naprostou špičku mezi akčními hrami, takže jsme pečlivě zvažovali, co dát do dalšího dílu. Chtěli jsme použít to nejlepší ze Sense of Time a přidat ještě něco nového. Základní koncept dvojky je stejný jako u předchozích dílů. Skvělý design a vynikající atmosféra. K tomu špičkové animace, mix boje a chození a ještě pořádný příběh. Na jeho kvalitě totiž hodně závisí celkový dojem ze hry. Tady máme hráče v dramatické situaci. Jeho osud je nezvratný, další boj marný, zkrátka umře. Nic moc vyhlídky, ale postupně přijde několik nečekaných zvratů a že jsme jich dali do hry opravdu dost. Abychom dokreslili drama a vtáhli hráče víc do děje, připravili jsme skutečně nezapomenutelné postavy. Hráč tak bude bojovat proti nepřátelům od 10-metrových obrů přes troly až po mytické příšery. A pak je tu ještě neporazitelný strážce času, kterého jsme vymysleli úplně od začátku, stejně jako spoustu dalších věcí. Hratelnost dvojky bude ještě rozmanitější než minule. Věnovali jsme spoustu času vymýšlení nových úkolů, nových pastí a okamžiků, které zvednou hráče ze židle. Ale největší změnou je rozhodně bojový systém, který jsme kompletně předělali. Hráči nejenže využijí nové pohyby, jako třeba chyty, ale můžou si dokonce vytvářet vlastní komba spojováním jednodušších prvků do sebe. Můžou třeba začít chytem a pak se rozhodnout, jestli nepřítele zahodí, rozseknou, uškrtí nebo třeba propíchnou mečem. Další novinka je boj se dvěma meči. Můžete sebrat zbraň, kterou upustil nepřítel a použít ji jako sekundární. Tak se vám zpřístupní triky pro dva meče. A nebo si řeknete, že bude lepší druhý meč jenom tak hodit po soupeři. Také jsme chtěli, aby měl hráč pocit větší síly. Proto dělá Prince všechny své pohyby s velkou razancí. Věnovali jsme velkou péči vizuálnímu dojmu z finišovek. Příkladem může být useknutí hlavy dvěma meči. Tady jsme si hodně vyhráli s úhlem kamery a zpomaleným pohybem, aby celek vypadal co nejlíp. Chtěli jsme, aby boje ve dvojce byly přinejmenším stejně dobré jako akrobacie v akčních filmech, takže jsme se trochu inspirovali a zapojili do pohybu i prostředí. Prince tak může točit kolem sloupu a mlátit nepřátele, sjíždět záclonu pomocí meče nebo se odrážet od stěn. Se všemi těmi novinkami doufáme, že se bude druhý díl každému líbit a že překoná slávu jedničky. Určitě ale nastaví laťku konkurenci, stejně jako to udělal původní Sense of Time před rokem. Hra bude na trhu v listopadu a můžete se těšit. Vloji, chlapi. Do večera to musí být hotový. My nemáme ani políčko. O čem to vlastně točíme taky, ty? Já nevím, to je něco jako v životě v redakci nebo něco takového. Co je na prd? Má to někdo nějaký nápad? Ale mohli jsme natočit prostě o tom, jak to točíme, no. Jak to vzniká. Co je na to? Ty, ale to by se, co myslíš, to by se mohlo uchytit, ne? Tam se žerou, prosím tě, jo. To mi fungovalo stihnout, prosím. Ty vláho, do večera. Jdem na to.
Pojď sem. Dávej. A máme tu pořad Automotorevý a já tu vítám speciálního hosta Radka Friedricha. Radku, ahoj. Dobrý večer. Radku, jaký máš vůz? Mám fantastický korejský vůz Kia Shuma 2. Je to VRC speciál nebo aspoň NCO? No, je tam asi 6 písmen vzadu napsaných, mezi nimi je RS, takže určitě to nějaký závodák bude. Dobře, znáš Richarda Burnse? No, naposledy v Londýně jsme spolu byli na pivku, ale v autě jsem s ním ještě nejel, se přiznám. Tak teďka právě jedeš autě s Richardem Burnsem, protože tohle je ukázka z Richard Burns Rally, jak se ti to líbí? No, travička pěkná, stromy pěkný, to je jak cestou k nám na chalupu, ti řeknu. No, je to v Anglii, ale vypadá to tak jako taková česká vesnička, to je pravda. Taky stříháš takhle zatáčky s tím svým RS? No, vzhledem k tomu, že jsem posledně utrhl ručku v zatáčce, tak teďka jezdím opatrnějš, ale jinak je to můj styl. A ručka, dobře, že o tom mluvíš. Tady je škola smyku, ježdění s ručkou. Taky používáš na dobrždění vždycky nápravy? No, vždycky, když dojíždím domů kolem 3. ráno, tak aby z toho sousedí něco měli, tak samozřejmě do ulice vyjíždím. Dobře, okomentuj nám tuhle tu jízdu, podívej, hele, teďka se blížíme. No to vypadá, kdybys to řídil ty, to je šílený, člověče. No, máš pravdu, řídil jsem to já, ale zas tak špatný to není. Teda... No, nezlob se na mě, ale... No dobře, no, tak teďka to špatný je, no, prostě ale... bez komentáře. Ale tak vždycky se to dá zopakovat, jo. Tohle už je RZ-a, prší, máš rád jízdu dešti? No, vzhledem k tomu, že na poslední dovolený mi nefungovaly stěrače, tak nějak, přiznám se, nemusím zrovna. Ale jinak mi dešť nevadí. Mně teda dešť vadí, jak tady bylo vidět krásně na obrázku. Ty už jsi někdy jel nějakou rally v reálu, nebo rád by si zajel rally v reálu? No, vzpomínám se, že s tátou 120 jsem jednou sjel omylem do pole, takže asi tak 6 minut jsem se pokoušel o rally cestou zpátky na silnici. To je pěkný, to je pěkný. Nebojíš se, aby si třeba zasáhnul, já nevím, diváky jako tady? To byl asi zase ty, viď? No byl, no, jako, to víš, no. Tohle jsem teda taky já, no. No to už je lepší, neprší, viď, sedí to hezky. Uvidíme, jak dlouho vydržíš na silnici. Já mi blbý totiž, že ono to nedotáčí do těch zatáček, když to hraješ na šipkách. Víš, jak chce volant, ale vy jste mě ho s Petrem někam zašantročil. No, 90, pěkně, pěkně. Ale už kilo, jej. Tam byla rána. Tohle je nastavování auta. Jo. Aktivní diferenciál, Radku, používáš? No jasně, to je ta tyč vzadu, ne, taková v kufru. No, to není přímo tohleto. Co takhle tlak v pneumatikách upravuješ podle povrchu? No člověče, jednou jsem tam měl 2.8, což mi přišlo docela hodně. Ale pěkný, podívej se na sebe. Podívej se, hele, radši to skončíme, protože já už se na tohle fakt nemůžu dívat. Pardon, Radku, děkuju za návštěvu. Tohleto, to je jako co? To je scénář pro Level TV. Jo, to je scénář pro jedličku v ústav, ty blá. Hele, tady, disgrafy. Nedrážkuj, Dobrovském je po Africe nakažlivém, protože Ševel TV. Co takhle vypnout si ty automatické opravy ve Wordu? My to chápeme. No, skvělý, chápeme, neděláme. Tady výstup moderátor, ano, aspoň velkýma písmenama to napsal. Intriky, podrazáctví, sviňárny, nechutné podplácení a zastrašování. A ty to jako přečteš, jo, tohleto, tuhle vlouvě. Tak schválně, hele. A teďka rychle, ať to lítá. Intriky, podrazáctví, sviňárny, nechutné podplácení. Raz, dva, intriky, tři. A dadam, pam. Neumíš to, nepřečte to, proškrtáme mu to, prostě tohleto, ne. Jedeme dál. Draken sedí za stolem, to je hezký, to se bude líbit. Draken, co tu furt stojíš, chceš pro nás pracovat, chceš, tak makej. Tohle nezahraje Banderas, jak chcete, aby to zahrál Draken? Už jste slyšeli Drakena mluvit na kameru. Je to kuň, uhli, kuň. A to na 20. záběr, předtím je to ještě horší. No, nebo tady humor, jo? Chtěli jsme po vás humor. Jiří Pavlovský s Medvědem Bertníkem. Kouřové signály nepřímá. Jo, jako to je sranda, jo, tohleto. My jsme se smáli, když jsme to psali. No, to jste se smáli, ale jak se mají tak vlastní blbosti. Nebo tady Luke říká memoriam Batmana, Adolfa Paruky, George dvojité v Buše. To je kdo jako ten člověk? To je politická konfrontace v Level TV. Jo, politiku tam se, jasně, máme cílovku 0 až nějakých 25 a ty tam dávej politiku. Ty lidi nevědí, kdo je George W. Bush. Myslím tě, kdyby to byl nějaký americký prezident, tak si toho všimnou, ale tohle to nějaký to ani já nevím, kdo je George W. Bush. Nebo tady. Za jeho zády se pokusí uniknout z místnosti Radek Friedrich a kdzie si obličej. Co je kdzie si obličej? Bez Polsky, ne? Ne, to je překlad.
Dobře, tak se jmenuji překlad. Jo, nebo sežeň Bacha, to je pěkný, to se mi líbí. Jo, ale pak se tady podívám dál, podívejte se na Bacha. Chlapi, vy fakt nedokážete vymyslet vtip, jako řekněte mě, co s váma mám dělat. Teď zase nám napíšou prostě, je to na houby. Prostě zajděte si do divadla Skleř, zeptejte se Hanáka, podívejte se na tele, jo, podívej se na novu, takhle to vypadá, ale co s tím my máme dělat? To je reklama. No vidíš, reklama, EGSK. Ale já ti chci říct, že jestli máš nějaký lepší nápad, jestli máš nějaký lepší nápad, tak si můžeš napsat klidně sám. A to si píš, že si to napíšu sám, protože tohle to, co jste sem dali, je absolutní tragédie, je to humus. A s tím bych vás nepustil ani k nám do televize. Takže za 10 minut s novým scénářem a my to možná zahrajeme. Jo? Dobře. Něco si vymyslí. To není zas tak špatný. Ty lidi se na to stejně podívají, co si o tom myslí, je to úplně jedno. Kašlu na to. Sedět! Čekat na pokyn!